Tohle výřady, ty vole. Kurva kráva blbá, vole. Jak to prdela ty kráva, vole. Kurva, vole. Nemal kraviny. Já ji prostě ujedu, ty vole. Mě to se, ty vole. Je, yeah, teď jsem se díval už moc brzo na druhou hranu. Já tam jedu, že tam nebyl. Já tam už nedojíždí ta kráva, ty vole. Teď se ti dobře poštěl. Piči. To se perou, ne? Musím si říct, že jsem chtěl si říct. Kurva, teď mě to vyneslo. Co ti to vyneslo? Poslední sraní. Ježíš, no, já jsem to tam vole vymrdel, jak jsem to tak, že pak se díval tam, ale už jsem byl tady samozřejmě. Garáž, to je asi druhý, druhá. Druhý.